Zdravím vás, dámy a pánové, já jsem Hydroslav Čechoslovák a dneska se podíváme, jestli kdo ze slavné trojice Joe, Vito a Henry je jenom jediný z nich je heterosexuál a dneska si řekneme, kdo z nich to je. Toto video bude ale velice krátké, protože je to zcela očividné. Vito a Joe spolu ve vztahu, takže u nich je zcela jasné, že to jsou homosexuálové. Nicméně Henry je členem agentem FBI a tudíž je to velký heterosexuál, protože FBI znamená Female Body Inspectors. To je všechno, dámy a pánové. Nezapomeňte dát like a odběr a já se s vámi těším u dalšího videa.